Sponzory pořadu Touchdown jsou Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Rádio Hej, mediální partner. Dalšími sponzory jsou Help Stavby, Web Progress, Bike Athletic a Wilson. Tak vám povím, že hrát americký fotbal, to není žádná legrace. Konec konců zkuste si to sami, kdekoliv v Praze, na náborech nebo po České republice. Ale je to hra atraktivní a důkladně promyšlená a to se vám Touchdown snaží přiblížit. Takže začínáme, hezky se bavte. Americký fotbal hrají dva 11členné týmy, které se dělí na útok a obranu. Utkání se odehrává na 100-jardovém hřišti. Základní úkol útoku spočívá v překonání vyznačené 10-jardové vzdálenosti, na kterou má 4 pokusy, takzvané downy. Pokud týmu po třetím pokusu stále několik jardů zbývá, podle pozice na hřišti míč většinou buď soupeři odkopem vrací, nebo se pokusí o field goal za 3 body. Když útok dopraví míč do soupeřovy endzóny, zaznamenává touchdown a připisuje si 6 bodů. Poté následuje rozehrání z 3-jardové linie, které ve většině případů vede ke kopu oceněnému dalším bodem. V některých případech se tým snaží míč znovu dopravit do endzóny a připsat si 2 body díky takzvané konverzi. V útoku najdeme přední 5členou linii. Na středu je center, který takzvaným snapem uvádí míč do hry. Hráči typu offensive guard a offensive tackle blokují obranu a chrání svého quarterbacka. K ním se může přidávat ještě hráč typu tight end, který také blokuje nebo přijímá kratší pasy. Quarterback platí za ústřední postavu útoku, hlásí akce, volí varianty postupu a přihrává. Jeho cílem je buď running back, který má za úkol s míčem běžet, nebo wide receiver, který přijímá dlouhé přihrávky. V obraně najdeme hráče defensive end a defensive tackle, kteří vytváří tlak na quarterbacka. Za nimi operují linebackři, kteří plní variabilní úkoly. Zastavují běžícího hráče, můžou také krýt wide receivery, což je primárně úkolem pro cornerbacka, který je jakýmsi obranným stínem wide receivera. Poslední instancí je pak nejvzdálenější obranný post typu safety. Víte, co všechno se musí udělat pro to, aby hráči mohli podobně horlivě vyběhnout na hřiště a po úvodním výkopu se do sebe pustit? Co všechno je potřeba k přípravě hřiště na zápas amerického fotbalu? To máte vyměřování, míchání, lajnování, číslování. Jinými slovy, Touchdown vám zákulisí tohoto bohatého procesu poodkryje. Celková příprava hřiště trvá něco kolem 2 až 3 hodin. Když jsme vlastně v průběhu minulého roku nám byla koupena vlastně nová lajnovačka, tak když jsme s ní neuměli, tak jsme to třeba dělali 5 nebo 6 hodin. Teďko už dejme tomu nějakým způsobem to zvládáme za 2, za 3, s tím, že je k tomu potřeba klasický provázek cca 40 až 50 litrů barvy. Když děláme tlustý čáry, tak i klidně 60. Počet lajnařů nebo těch lidí, co to dělá, je zhruba 8 až 10. Nejdřív se vlastně udělá obvod toho hřiště, potom se vlastně začnou rozměřovat goal-liny, 10-jardovky, 5-jardovky a podobně. Jakmile se to rozměří, nalajnujou se tyhle ty čáry, potom nastupují kluci, kteří mají šablony na jardovky plus hashmarky. A jakmile se tohoto spustí, tak se i do toho dělají vlastně čísla. Takže vlastně začíná se tím obvodem, končí se většinou prostě číslama, protože jsou časově náročnější. Tak to děláme, protože pomáhá to strašně při statistikách, když tam jsou vlastně udělané jardovky a prostě ty věci a plus si na tom tak trochu dbáme, že máme jaký prostě pěkný hřiště. No. Narodili se v loni, rostou rychle a mají vysoké cíle. Řeči o polském klubu Wrocław Giants, který se od letošní sezony přičlenil do České ligy a představil se také v pohárové Evropě. Působiště zde našla také trojice českých hráčů. Nechme ale obry, aby svůj původ, přání a plány prozradili sami. Wrocław Giants is a
new club. It was formed in the second half of 2011, based from all the players of the 2011 Polish champions, the Crew Wrocław, and several players from the vice champion Devils Wrocław. The team was formed to build a team that can compete in Europe and show Europe and try to show Europe that a Polish team can compete Europe wide. We decided to play in the Czech League after the Polish League was reorganized this season, and we got the information as a new club, as the Wrocław Giants, that we didn't fulfill all the financial expectations that the teams were supposed to fulfill, but we didn't get details what that means. Then we contacted the Czech Federation that we want to compete on a higher sport level, we want to compete in a different place, and they said yes. That was a good information for us, because sport-wise, Czech League is way better than Polish League, so that's a one hell of a competition for us. Spolupráce je dobrá, že spojili se vlastně dva vrocławské týmy, nebo někteří hráči vrocławské týmu, a máme tam 4 Američany, takže spojení proběhlo úplně v pohodě a stavíme to jako, jsou to zkušení kluci, co tam hrajou 3-4 roky a jsou to vlastně více mistři Polska. Odlišné je to v tom, že jsou tam ti američtí hráči každý rok, jako tohle to není problém. A hlavně chodí na to diváci, je tam velice strašně velká kulisa. My máme v průměru 700 lidí na zápase, přináší to televize, takže to zázemí je tam trošku veselější než tady. Příjemné to je, no, že vás potkávají ve městě, poznávají vás. Je to veselější, no, ale zatím jako hlavně je tam dobrá základna, že ti kluci, je to baví ty lidi, je to tam v Peřinkách, takže pohoda. I never saw the players so motivated as they are now. Sport-wise, you know, playing teams like the Blackhawks, like the top 12 team in Europe, for the players is like a—I wouldn't say a dream come true, but finally they can, after 5-6 years of work, they can compete with teams that actually they can learn something from. And even when we lose the game, like we did in the first game against the Blackhawks, they can say that, you know, we played a top team and we didn't get destroyed. So we are getting better and better, and that was the goal of playing the Czech League. Pardubičtí Hřebci se na první domácí utkání nové sezony těšili a po dvou výhrách to samé platilo i o jejich fanoušcích, kterých na premiéru v domácí lize dorazily 400. Pardubickým soupeřem byli loňští semifinalisté soubor urostlých chlapíků Ostrava Steelers. První touchdownová akce zápasu se zrodila už při špatném odkopu neboli pantu domácích, kterým se práce jejich special týmů příliš nedařila. Ostrava tak začínala s útokem na soupeřově polovině a netrvalo dlouho a quarterback Jan Klimeš našel v koncové zóně Lukáše Sokola. Ostrava nepatří k nejlepším týmům v úspěšnosti proměňování následných extra pointů, ale tentokrát to díky týmovému úsilí a přesnosti Daniela Merty vyšlo 7-0 Steelers. Další dvě čtvrtiny se ale skóre nepohnulo. Obrany evidentně vyčnívaly nad útočními snahami. Pardubice dokázaly v klíčový okamžik takzvaným sekem složit hostujícího quarterbacka. Zadní linie ostravské defenzivy zas na oplátku ukradla pardubický pas. Do třetí čtvrtiny nastoupil za Ostravu zkušený quarterback reprezentant Alan Kosniovský, což ostravský projev obohatilo o přesnější pasovou hru. Své další body ale přidali oceláři z krátké vzdálenosti po zemi, na což je specialistou Michal Kielor. Valná hromada v endzóně se po jeho bězích vždy usnesla, že ostravský running back navýšil skóre o 2x6 bodů. Sympaticky fandící pardubické publikum se domácího touchdownu nedočkalo, a tak nakonec mohutným potleskem nejvíce oslavovalo tento dlouhý zhruba 50-jardový běh nejaktivnějšího Hřebce Petra Plačka. Ostrava si tedy nakonec Pardubic odvezla cenné vítězství 19-0. Pardubice nehráli špatně, ale bylo vidět, že když se dostali do red zóny, tak naše obrana zabrala a podržela to. Tak my jsme se připravovali na Ostravu poměrně dobře. Bohužel Ostrava nás přehrála silově, jsou větší než my. A myslím si, že jsme měli víc techniky na ně, ale bohužel přes tu sílu to neprošlo. Měli jsme problémy vlastně v celá offense, jak linea, tak quarterback, receiveri jsou noví. Takže hlavně ta síla jejich, no, ta nás přemohla. Brněnští aligátoři dosáhli v loňské sezóně na jedinou výhru proti Prague Lions. Druhý nejúspěšnější klub české historie naopak čeká na výhru od roku 2009. Naposledy uspěl symbolicky právě proti Brnu. Souboj tradičních soupeřů měl podat zprávu o aktuálním naladění obou táborů. Když
A ještě jedna historická informace. Souboj v loňském ročníku skončil výsledkem 15-7. Tentokrát si útoky a obrany role prohodili. Brno začalo nepřesně. Hned při druhé akci zachytili Lions pas quarterbacka Tomáše Fortelného a zanedlouho tuto chybu potrestali, i když způsobem, který si tak úplně nenaplánovali. Na čtvrtý down, kdy už Lions hrozila ztráta míče, ukázal nový quarterback Jacob Johnson, že i ze zdánlivě bezvýchodné a svízelné situace se dá vytěžit touchdown. Jestli Lvům v zápase něco pokulhávalo, pak to byla exekuce extra pointů, což dokazuje situace bezprostředně po touchdownu. Na útočné jistotě to ale domácímu týmu nic neubralo. Zanedlouho si cestu mezi obranou dokázal najít running back Gary Cooper, také nová americká akvizice Lions. Svou funkčnost ještě v úvodní čtvrtině znovu potvrdila obrana Lions. Interception číslo 2 sebral Lukáš Pelikán. Na úvod druhé části pokračovala ofenzivní euforie domácích, jakou dlouho nepamatují. Jacob Johnson narýsoval první touchdownovou přihrávku zápasu a jejím adresátem byl Petr Vítovec. Americký quarterback začal zásobovat své receivery přesnými pasy a brněnská obrana nenašla adekvátní protizbraň. Po akci, na jejímž konci se ocitl Hynek Hrabík, vedli Lions už 26-0. Po sérii neúspěšných bonusových kopů za bod totiž domácí tým poprvé úspěšně realizoval dvoubodovou konverzi. Brno se z herní letargie probíralo jen epizodně. Na konci prvního poločasu nicméně aligátoři dotáhli do úspěšného konce pohlednou akci na Jana Miklicu. Na dlouhou dobu se ale zase odmlčeli. To Lions pokračovali v načaté práci. O nejpohlednější a také nejdelší akci utkání se postaral ve třetím dějství svým druhým uběhnutým touchdownem quarterback Jacob Johnson. Jeho pracný příspěvek měřil dobrých 49 yardů. V utkání pak opakovaně skórovali už zmiňovaní receiveři Vítovec s Hrabíkem. Lions si za vysokého vedení 47-7 mohli dovolit prostřídání většiny hráčů, a to i na pozici quarterbacka. O poslední domácí touchdown se tedy krátkou přihrávkou postaral střídající Lukáš Kubát a znovu úspěšně chytající Petr Vítovec. Lions se tedy po téměř třech hubených letech dočkali výhry, a to enormně vysoké. Brněnské aligátory ve svém revíru odstřelili 54-13. Všichni makali a rozhodně je to v nasazení hráčů, protože letos máme furt nových hráčů, máme základ, který jsme měli loni, a všichni chtějí hrát a vyhrávat. Já si myslím, že jsme sem hlavně přišli s tím, že vyhrajeme a že jsme strašně podcenili. A po tom prvním touchdownu jsme vlastně se nedokázali z toho vyhrabat. Ale prostě nikdo z nás nehrál na 100%. Jo. Prostě přišli jsme sem, jako že to bude v pohodě, ale nebylo a byli jsme zaskočeni a věřím, že v dalších zápasech to bude lepší. Odveta za loňskou finálovou porážku se pražským Panterům podařila dokonale. Ofenzivní přestřelku z Prague Blackhawks, která skončila výsledkem 62-48, vám v reportáži nabídneme v příštím touchdownu. Třetí pražský tým Lions pokračuje ve vítězném tažení. Nejprve Lvy porazili Pardubice a pak díky výborné obraně urvali i důležitou výhru v Ostravě 42-0. Smůlu má Brno, proti Vroclavi i Pardubicí měli aligátoři vítězství na dosah, ale vždy v poslední minutě o něj přišli. Skupinu A1 vedou díky zmiňovanému úspěchu Panthers, z Jestřáby se v základní části ještě jednou potkají. Třetí Vroclav bude určitě hrát čtvrtfinále a to samé platí i v případě Ostravy v A2. Za zmínku rozhodně stojí bilance Lions ve skupině A3, která jim zaručuje účast v playoff. I Pardubic, které výhrou nad Brnem prokázali svou kvalitu a řekli si o respekt na české scéně. V sedmičkové skupině B nestačil nováček z Ústí na Šumperk, kterému podlehl doma i venku. Dvojutkání dopadlo úspěšně i pro Budweiser Hellboys, kteří si dokázali poradit se Znojmem. Oba týmy by se ale měly potkat ve finálovém duelu. Skupina C má za sebou další turnaj, po kterém svůj odstup od zbytku startovního pole zvýraznili bíloličtí Seagers. Spolehlivě druzí zůstávají pražští Mustangové. Situace na třetím až pátém místě se ještě může proměnit. V tomto touchdownu se budeme zaměřovat na fungování klubu uprostřed rozběhnuté sezony a tohoto téma rozkryjeme s Davidem Ospalým, trenérem brněnských aligátorů. Pane Ospalý, tak jaké je pro, řekněme, průměrný český tým protlout se českou sezonou, co to všechno obnáší? Tak pro průměrný český tým asi není úplně jednoduchý protlout se sezonou, hlavně to je ať toho jedenáctkovýho ačkovýho fotbalu. Není to finančně,
jednoduchý. Není to ani jednoduchý po hráčské základně, protože na rozdíl od jiných sportů nám nestačí mít 12 hráčů nebo i 15 hráčů základní sestavy, pokud chceme uspět nebo hrát aspoň nějaký vyrovnaný fotbal, potřebujeme mít minimálně 35, spíš 40 hráčů, kteří budou opravdu stabilně chodit trénovat, stabilně hrát. A to jednoduchý není. Jaký je zájem v Brně o americký fotbal, řekněme tedy z té hráčské stránky, a co to potom obnáší, jak s tím týmem je potřeba pracovat, protože v americkém fotbalu se úspěch nedostaví za jeden, za dva tréninky, tam je to trošičku dlouhodobější práce, tak jak to probíhá? No, musím říct, že my na jednu stranu nemáme problém mít hráče. To je jako, my pořád se pohybujeme kolem těch 45, někdy až 50 hráčů, kteří zaplatí příspěvky a tím se stanou vlastně členy. A dalo by se říct, že pořád máme na tréninku kolem těch 35 hráčů. Takže v tomhle tom je to určitě dobrý. Stejně tak jako je dobrý, že většina z těch hráčů jsou mladí hráči. No, to znamená, že se bavíme opravdu o věkové hranici od 17 do, dejme tomu, 22 let s pár výjimkama. Věříme tomu, že tu základnu máme a že ti hráči, pokud budou chtít ukázat, že je americký fotbal baví a zůstanou u toho, tak pro Brno tam ta základna bude. V loňské sérii magazínu jsme vám začali postupně rozkrývat úkoly všech pozic v americkém fotbale. Představování zakončíme hráčem na pozici tight end, který je součástí přední linie útoku. Občas blokuje, občas chytne kratší pas a občas díky tomu i skóruje. Třeba v českém prostředí se ale nevyskytuje ve všech týmech. Tight end je specifická pozice, protože je to takový obojetník, bych to nazval. Můžeme ho používat jako ofenzivního lineaře nebo i jako wide receivera. A v té jeho specifičnosti vlastně tkví to, proč týmy mají problém ho i používat. Ono je totiž docela těžké najít takového člověka, který je schopen zahrát obě dvě pozice, které jsou naprosto odlišné. To znamená, že v současné době se volí způsoby útoku, kdy týmy nemusí využívat tuto pozici vůbec, čím se vyhnou tomu problému z takového člověka najít, vyškolit a pak ho i správně používat. Hráč určitě musí být schopný odblokovat protihráče, což samozřejmě zvládne člověk i menší, ale standardně to bývají hráči, můžu třeba výšku, řekněme 180 cm, 90-100 kg klidně, jo, je to prostě takový větší receiver, aby to řekl, svalnatější, mohutnější. Ten tight end je dobrý v tom, že je to fakt univerzální, jo, že musíte být rychlí, umět zablokovat a poradit si prostě v tom boxu, kde chytáte balóny nad hlavou a víte, že prostě dostanete strašnou ránu z boku, ale ten balón musíte udržet. Takže prostě jsou to, jo, tady nárazy celkem jako na spodní žebra. A je to takový, v tom je to takový pěkný a docela takový, mě to bavilo, no, že to bylo prostě o kontaktu a že to bylo i o té rychlosti a chytání balónu, protože takový nádherný pozice, kdy se propletete prostě středem jako toho hřiště, kde vás každý naráží a potom chytnete přes rameno pas dlouhý a doběhnete s ním do touchdownu, prostě super pocit. No. Optimální předpoklady tight end by měl být určitě vyšší postavy, kolem 1,90 m. Ty profi tight endi mývají kolem 110 kg, ale zároveň jsou sakra rychlí. Může být hodně často používaných takzvaných mismatchích, že v případě, že půjde proti linebackerovi, tak by měl být schopen mu utéct. Naopak v případě, když půjde proti hubenějšímu defensive backovi, tak by měl by být schopný ho ublokovat nebo případně přeskočit a dojít si pro míč. Pokud se hraje s tight endem a většinou je hra silná pravá, ten hráč většinou hry blokuje, jde se akci za sebou, má jenom blok a najednou prostě nafejkuje blok a vyběhne si tam na pas, tak většinou ty linebackři ho nezaznamenají a on má větší prostor na to, aby chytil balón a pokračoval dál. My jsme tight enda využívali v minulosti hrozně moc, to je z éra, kdy jsme prostě tady bojovali proti Lionům a myslím, že plno touchdownů jsem dal právě takhle v endzónách takovým jump passem, kde člověk naběhne do středu a tam přijímá ten balón na 10 yardech. Jan Vrba patří do skupiny těch pamětníků, kteří u nás jako první v pozicích průkopníků začali objevovat taje exotické hry s názvem americký fotbal. Celou kariéru spojil s pražskými Panthery, se kterými dosáhl na všechny mistrovské tituly. Zatím jich bylo celkem 12. S americkým fotbalem zestárl a s touchdownem se bavil i o tom, co vlastně obnáší obětovat všechen čas milovanému sportu.
Já jsem tenkrát hrál basketbal ještě jako dorostenec, byl vlastně starší žák. A hrozně se mi líbily, jak už si skáníš ty plagáty a ty kartičky, tak přičukneš k tomu jakoby vizuálu toho, jak to mají v té Americe krásně udělaný, kolik tam chodí lidí, jaký mají prostě dresy, a to se opravdu nedávalo srovnávat tady ani s fotbalovou ligou, s hokejovou, prostě to bylo fakt pěkný. Samozřejmě z materiálu, do který jsme jako horko těžko scháněli, nějaký časáky nebo prostě vůbec jako, co se týče toho basketbalu. Jako. Ale postupně dobu jsem zjistil, že opravdu jako basketbalu asi dobrý nebudu za svojí postavou. Tak jsem zašel s kamarádem z učňáku na nábor a jen tak se podívat a překecal mě tam trenér místní. A skončil jsem tam 20 let hraju. Výborná záležitost. Bylo to hlavně o tom, jak vypadáme, ten fotbal, že je drsnej a před holkama, je vám 15-16 let, tak prostě chcete zářit, chcete bojovat, chcete, aby byl ten gladiátor z vás, aby vás všichni obdivovali, ale postupem doby zjišťuješ, o co v tom fotbalu jde, a zjistíš, že je to dobrý, že to je opravdu strategická hra, musí člověk u toho být atleticky vybavený, musí věřit tam spoluhráčům svým, je to, kdybych řekl, jako taková nejtýmovější prostě hra jako na světě, mi přijde hodně jako z těch týmových sportů. No, tenkrát jsme si zjišťovali vlastně všechno sami. Nebyli žádní trenéři, nebyly žádný jako dostupné informace. Všechno to bylo asi nejblíž Německa, že tam třeba i jsme znali kluky, který v Německu chvilku hráli, a postupem doby k nám pomáhali různý třeba Američani, kteří tady pracovali nebo byli na studiích, tak zjistili, že tady hraje fotbal, tak okamžitě přišli nám pomoct. A tak po takovýchhle jako malých krůčcích jsme se zlepšovali. Vlastně to bylo pískový hřiště v Bohnicích, molitany pod trikama, prostě kšiltovky a hurá, tam po sobě kluci skákali a zkoušeli jsme prostě první ten americký fotbal dělat. Postupně pak jsme šli normálně na travnatý hřiště, sehnali jsme si ve Vokovicích na Sorboně, nám tam šli vstříc, jeli jsme do Německa pro první výstroje, začali první zápasy, většinou to bylo proti Lionům, který nám teda dávali vždycky, než přišel třeba po dvou letech zlom a poprvé jsme je porazili a pak jsme zase chvilku jako vévodili my, to byly zajímavé doby. Fotbal se furt nějak vyvíjel a většinou to šlo nahoru, i když tam byly nějaký roky hluchý a moc se nám to nepovedlo. Ale vesměsto šlo nějakým vzrůstajícím tempem, až to vyvrcholilo vlastně, o čem se nám ani nesnilo, to byly poháry jako evropský. Když jsme začínali hrát ten fotbal, tak jsme si mohli dočíst, jak někde tamhle Berlín s někým, Stockholm, tenkrát byli dobrý Amsterdam a hráli prostě evropský poháry, pro nás to bylo ještě jak NFL někde v Americe, ale dostali jsme se do těch soutěží, nejdřív jsme se otrkávali, hráli jsme s nějakýma Němcema docela, nebylo to špatný. Ale v roce 2009 jsme ten pohár vyhráli, což byl asi náš vrchol. Mě na tom nejvíc bavilo, že jsme celou tu dobu potkávali ty týmy, o kterých jsme snili v tom, když jsme začínali. Amsterdam Crusaders tady byly, anglický týmy, švýcarský týmy. A opravdu jsme zápas po zápasu tady drtili, vždycky jsme to pak šli krásně zapít. Až přišlo vlastně to finále a teprve jsme si uvědomili vlastně, o co tady jde. Jako finále a ještě tady v Praze a neskutečná záležitost. Tak jsme odehráli, vyhráli a ole, co dál? krásný to bylo, výborný, neskutečný zážitek, musím že výborný. Je to těžký furt nacházet tu motivaci prostě z tréninku na trénink a do toho kluci mají rodiny a prostě musíte práci vydělávat, nějak se živit. Je to vždycky kor, ten půl roku té sezóny je náročný. Tomu fotbalu jsem věnoval značnou část teda dosavadního života, nelituju toho, ale musím přiznat, že mi to jako třeba i v části prostě soukromým mým životě mě to trošku přibrzdilo, že už si myslím, že bych měl být někde jinde a že ten fotbal už bych tomu neměl věnovat tolik a spíš se věnovat tomu soukromému životu. Už tady moc ve svém věku a na své pozici vlastně toho running backa, receiver nebo toho útočníka jako už tomu týmu moc nedám, po téhle fyzické stránce to vím, ale vím, že mám svoje místo furt na té lavičce a podporovat svýma zkušenostma mladý kluky a kopat je tam do zadku prostě, aby a stmelovat ten kolektiv. To je teďka moje práce a vím, že ta práce něco znamená a baví mě to.
A na závěr tu máme novou soutěžní otázku a také samozřejmě vyhlášení soutěže za díl první. Správná odpověď se skrývala pod písmenem B. Pojmem defensive back nelze označit running backa. A vítězem se stává Petr Daněk ze Znojma. Gratulujeme. Nová soutěžní otázka se týká domácí nejvyšší soutěže. Kolik týmů působí v divizi A České ligy amerického fotbalu? Za A 8, za B 10, za C 12. Své odpovědi posílejte na adresu touchdown@caaf.cz a to do 13. června. A máte šanci vyhrát batoh od mediálního partnera Rádia Hej s dárkovým obsahem. Vítěz za první díl Petr Daněk má, stejně jako vy všichni ostatní, kteří jste odpověděli správně, stále šanci na to uspět v dlouhodobé soutěži o dárkový certifikát v hodnotě 10 000 korun. Musíte k tomu ale ještě odpovědět na další dvě soutěžní otázky. Tak jsme úplně na konci, s Touchdownem se uvidíme zase za 2 týdny. Během té doby se třeba jděte podívat na nějaký zápas, rozhodně to stojí za to a u Touchdownu zase brzy. Na viděnou.